Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u dnešního GeoGuessru, kde hrajeme pořád, nebo ne pořád, ale hrajeme tam jenom jeden typ her. Konkrétně známá místa. No, Lukášovu hru Česká republika, vesnice a města, protože to na mapách.cz nejde, nebo respektive na kde to sakra nejde. No move režim. Tak, no move. Lukáši, aktuální číslo. Asi 7930. Tak jo, tak jdeme hrát. Podmínky jako vždy. Kde to je, jak vypadá? Já vím, kde to je. Nymburk. Cože? Tady jsme byli. Čáslav? Tak tady jsme nebyli, ale máš pravdu, je to Čáslav. Já jsem si, že to Kutná Hora, protože to vypadalo jako kostel svatého Jakuba. Čáslav, on jde u Kroháče. Jeho západ. Tadyhle, no, to je zatáčka možná. Tady, viď? Je tam ten paneláky. Pepatex. No, někde tady. Koukáme se někam. Tady náměstí. Nebyla by ulice? Ježíš, to zateplení, vidíš to? Tady vedle máš ten panelák, podle kterého se dá zorientovat. To mi moc nesedí teda, tenhle? No, ne, to bude panelák, je to velká budova. Takže máš tady. No ne, jsme tady. Tady. Jo, tady je ten dům. Hm, 337, 339, tak jo. Čáslav. Výborně, to je poprvé, co jsme v Čáslavi. Co jsme v Čáslavi. To vypadá prozřele. Újezd. Třeštice, Nepomuk. Nebyli jsme, nevím. To jo, nepřipomíná mi to nic. 200, kolik? 30 silnice? Tady někde. To je tady, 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 tady je 230, to vidím. Tady je tady možná ty křižovatce. 230. Újezd. My odbočujeme tam do Přeštic, takže jsme někde tady. No, ale tady není ta budova velká. To spíš vypadá jako tohle, viď? Tady. Protože my od někud přijíždíme a budeme se to prvé napojovat na 230. No, jo. Jo, aha, to je 230, tak to jo. Je tady nějaká cestička, tadle? Hele, kaplička. A kaplička. No jo, viď, ale víš, jak je to tady s těma kapličkama, není tady nikde. To je teda divný, že tam není ani jako stavba. Prudká zatáčka. To by mohla být tato budova. Koukáme se na South East. Jihovýchod. Jihovýchod. No ale žádná jiná zatáčka tu není. No nebudeme ještě tady. Možná jo. Tady, viď? Možná. Ne, tohle je ta velká budova. Ale. Jo, to je ono. Sakra. No, tak už to nebude 25 tisíc. Ten je pěkný. Pěkný, no. Takový jeho český. Stejně by to nebylo 25 tisíc? Ne. Hele, tam poloval by. Tohle jsem měl přednášku o lidové architektuře na Plzeňsku. Tohle ale není na Plzeňsku. To je klidně dál. Český. No, jasně, Šumava. Někde na jihu Plzeňska, jižní Čechy. Teďka uvidíme, že to tak není, ale ta plechová střecha. Nevím, já bych to viděla někde tady. Někde tady, no. Hele, tak to dáme třeba do Krejnic. Nebo z Otoku? Nevím. Tady. Bylo to ublatný? Ne, bylo to úplně v háji. Uhlali, no, tak. Štoky. Vysočanskou architekturu ještě nemám nastěhovanou. Budeme duše, ne? Ten Štoky určitě zná. Štoky. Vyženeme to o štok dál. Jdeme hrát. Říkáme tady mi na u Německa.
Drei Kronen. Německ, němčina, takže to je jenom polovina našich hranic. No, speciali. Já se rozlídni vždycky kolem dokola. Taten. Havraníky. Tam máš jejich mapu. Pěkno, dík, tyjo. Ještě něco tady je? Ne. No, teď se ještě nepodívala. Ubytování. Tamhle. Jo, zemědělská... Vašta. Vašta, dobře. Havraníky. To by mohly být takový havraníky. Tuhle má nějaká Morava, hele. Pěkný. To je vzor přeštického truhlíku. To je ono. Co tady pijou? Kaštan, haštan. Hostan. Fakt hostan. Vůbec jsem nikdy neslyšel. Že by to bylo hodonínský? Hos... Tam, proč by tam byla ta němčina a Slovensko? No tady Rakousko. No Rakousko. To musí je přímo jako u Hodonína někde tady, no. Jakže se to jmenuje? Havránkovice. Havraníky. Havraníky. Hele, Havraníky. No, vidíš. Jsme někde u Sámošky, Konzum, výborně. Penzion, restaurace, František Klučka. Znojemská bašta. Dobře, no to teda vypadá opravdu jako znojemská bašta. Drajine Kronin. Hele, ta je tady až. Počkej, my jsme přes křižovatku, takže my jsme tady. Jo, já myslím, že jsme hlavní. No tohle je hlavní. Jo, ty myslíš tuhle. Ne, tohle je hlavní. No, takže my koukáme. Přesně tam. Hele, zase dva body toho vzalo. Ale dobrý, našli jsme to. Zajímavá budova. To je takzvaný boletický panel. Bechsen Štrube. Šlube. Štube. Kasino? To bude někde u hranic. Štube. Kasino. Chep. Bajere, něco. No. Pomezí nad Ohří. No, výborně. Ohře je někde ke Karlovým varům. Pomezí, to bude úplně ale kraj. Bedíra. Ale už to vidím, no to není, tak je to. Jo, takhle. Ohře teče i přes chep, to jsem třeba nevěděl. Pak kde papáme to kasino tady. Pěkný to je, pěkný kasino, no. No tam asi ne. Jak to? Nebo jo, vedni se. Ale no. Co ta bílová celnice? To už tu není možné. To možná tady bylo, bylo to zbourali? Nebo tohle? To bylo hlubé. Tady je ta zatáčka s tím chodníčkem. No tady. Tady. Pěkný. Prvně. To jsme se podívali hodně na západ. Hmm. Nebyj toho jednoho kola. To no. Kdo ti radil, že je to v Plzeňsku? Ale já bych to tam stejně dala. Tak jo, jdeme hrát ještě jednou. Hele, velké stoupání. To vypadá jak někde u nás. Leskovec. To už jsme někde měli. Plyn. Hezká vesnice. To skoro vypadá až jako... Nebo na Vysočině. Jeho česky, no, Vysočina někde u Jindřichova Hradce. Protože je Leskovec a Leskoveček. Je to někde na Vysočině možná. To víš, ale to já vůbec jako... nevím. Popelín. Člunek. Teda myslím si, že je tam Leskoveček. To víš, ale to může být malý úplně, viď? Samozřejmě doporučuji, mapu si zahrajte, když už ji tady před vámi hrajem. Hele, Ďáblova prdel. Ještě, že to nemáme děti friendly. No, ty mluví ještě hůř než my, prosím tě. No, ale musíš být výchovná. Dobře. Oni ti to potom vrátí. Nic, no, tak... Výchovná. Hele, Leskovice. No, to není ono, tohle je Leskovec. To je Leskovec. To nevadí. No to vadí, teď je úplně něco jiného. Je to jedno, ne? Nevíš, kde to je. No, ale není to Leskovice. To se mi nelíbí. Lesná. Rovná. To může být takhle na této úrovni, že jo?
To je bezejmenná vesnice. Nic, no, za chvíli nás to veřejná telefonní stanice. A kde pak je Leskovec a Leskoveček? Je to u Leskovic? U Těchovičky. Hustý. Dobrý? Dost dobrý. Jenom 10 kilometrů. Horní Cerekev. No, a nebylo tam to tolik Leskoveček? Na Vysočině. Co? Tady je Léskovec. Nevidím Leskoveček. To byl asi jiný. Horní les. České Budějovice, jeho trans. No, tady musí být někde nápověda. Dík. Rudolfov to byl, nebo co to bylo? No, to si děláš srandu. Já jsem se tady bojoval s čitelností cedulí, no. To bude někde přímo u Budějovic. No, Rudolfov je tady. No, vidíš, tak se podívej, kde je tam... Vráto! Podívej se, kde je tam zastávka autobusu. A to je někde u výjezdu, jo, z vesnice. No, někde tady, to zkus. Mohlo by to být Rudolfov rozcestí. No. Tam je zatáčka. Jo, to je rozcestí. A tady ta jo, zastávka? Ne, není, tady ne, je MHD. MHD. A je i na druhé straně? Není vidět. Asi není. Je tady. Tak my jsme trochu dál. Je tady tato bouda? To bude tato bouda? Možná. Není vidět dál. Těžko říct. No tak v tom případě jsem, ne? Dobrý. Dík za nápovědu. Můžeme to přečíst stejně jako ty? Ne, ne. Karlovarský kraj. Toužím. Sokolovna toužím. Tak jsme někdo toužimy. No, tady si tam chceš to, postavit barák. Tam je to moc krásný. Je, no. Že by to bylo na vlaku? To nevím. Já si moc nespomínám, tohle to už je hodně stará pozice. Někdy z počátku map. Jezdí někde kolem toužimy vlak? No ty jo, ale no, jako to tady nezjistím. Nejezdí. Já si taky myslím, že nejenom. Tak kam bysme to dali? Do Lachovic? Že to mi nepíšou ještě menší. No, to jsou dobrý cedule na Jižní Moravě. Ty to mají většinou velký. A pak ještě ve Slezsku. Pardon. No, tohle by zpět spíš sedělo. I když tam je víc domů. Hustý. Desetiláků, brč. Brč. To jo, ale to teda vypadalo, že je tam toho víc na té zastávce napsáno. Jo, no. To je napůl v lese, hele. Vidím. Hranice, prudká. Brč. Hele, Konstantinovy lázně. Okrouhlé hradiště, to všechno známe. Stříbro se Záchlumí, hele, víš, co je Záchlumí? Záchlumí je ten rozpadlý kostel se zbouřenou návsí a místo ní stojí paneláky. Samozřejmě dneska vyloučená lokalita, protože když lidi obereš obstah k půdě, tak... My jsme v Cebivy. Cože? My jsme v Cebivy. Víš, že tady nepoznávám. No já už jo, tady nahoru se jde na nádraží. Tady jsme byli. A tudy, jo, tady jsou ty no, schody jo, no jo, no jo, tamhle svatý Jan Nepomucký. Tady no, tady stojíš. Tamhle úhlo příčně je ten Nepomucký. Dobrý. Cebiv. Cebiv je pěkná, doporučujem. Je tam takový opravený zámek, hele, to bude něco velkýho. Jihlava. Já jsem přímo v Jihlavě. A já to tady asi znám. Znojemská. Tady jsem byl. Ale...
byl, ale možná si to úplně přesně nepamatuju. Kde mají náměstí? Tady. Tohle. Náměstí, jo. Tak, Znojemská. Teď zjistíme, že to není Jihlava, jenom reklama na Jihlavu. Není. Jakože to, to bude, tam byla reklama. Už jsi moc daleko. Přímo to. Náměstí tady. A tak my nemusíme být ve středu přímo. No tak teď vidíš stavbu okolo sebe, zástavbu. Tak je to Znojemská. No, vypadá to tak. A to je asi něco jiného, to je reklama na něco úplně... Není, jsme tady. Možná. Tady je taky Znojemská. Hmm. Mně to tam připadá jako Olomouc, jo. Cože? Tady mi úplně vidím Olomouckou ulici, ale... Jo, takhle, že bychom byli v Olomouci. Hmm. Tady je taky Jihlava. Jo, je to Jihlava. No, ale já si, jako, si to nenajdu, no. No tak ještě tady. Musí to být někde v centru. No. To je kolo pro Dušana. No to jo, teda. Nevím, na co koukat dřív. Měli bychom se někdy dát mapu všechny ulice Jihlavy. To jo, no. Mm-hmm. Jo, ona na tomhle zoomu totiž nebyla vidět. Aha, jo, tak... Vidíš to? Jo. To není vidět. Je vidět buď takhle, anebo takhle. Já jsem se trefila zrovna do té vejšky, kde to není vidět. Ta kočičí v Jihlavě. Předpokládám, že je to kočičí kavárna. Tady má vždycky sraz kosmonautik, když to zvětšíš a posuneš tam. Tam to posuň, takhle to posuň, tak tady někde. U Kuželohu. Jo. Dobře. Jo, takhle, my jsme na konci. Docela dobrý. Dobrý. To je pěkný výsledek. Tak naposledy. Tak tam máš ještě jméno vesnice. Pálovice. Můžeš hledat. Co, Morava? Je to nějaký rovný, co? No tak když nevíš, tak to někam píchni. Tady to 25 tisíc asi taky nebude. To asi ne. Byla to Vysočina, u Jemnice. Ale bylo to tak organizací. Pálovice. Tak Dugy měl teďka takový plzeňský kola v této hře, tak máme teďka takový... Vysočinský. Vysočinský, to je tohle jako Vysočina vypadá taky. To jo, no. Tamhle ten dům je zajímavý. Břizolit na kapličce. To jo. Mají pěkný lavičky, no. Tady mají pro dva rodiče, by mohli hlídat. Tady mají hezkou zahrádku. Tlech. Mají pěkný okna v tom baráku. To prostřední teda. Tak třeba tady. To je moc velký. Tak sem. Taky moc velký. Tak sem. No. To bylo, kde to bylo? Takhle u Jihlavy blíž. Zajímavý. No opravdu máme vysočanský kolo. No to jo. Vysočinský. Chrástov. Říkám třeba vysočanský. Louka ve váze. Dobře. Hele, taky veřejná telefonní stanice. Já myslím, že ty mapy nejsou aktualizované. Taky si to myslím. To je to už tady nikdo. Hele, to je ten. Jo. Postřekov. To je Slavná hospoda. Ty jo. Pěkný věc. Jsem se ani nevšiml minule. Taky ne. Tam už jsme byli dvakrát. Tohle je Veleslavná stará hospoda chodská. Že se tam konají masopusty, zejména když přijede televize. Chodská ves. Teďka Česká televize dělá nový seriál o starých hospodách a právě tohle je součástí druhého dílu z Plzeňska. Mimochodem se to jmenuje Hospoda u Hadamu, protože je to chodsky, je to normálně u Adamu. Ale chodové vždycky dávají H. Aby mluvili jak retardi, no. Protože to je tradice.
Tak jo, hospoda. To je pak na Broumovsku. U Jeníčka. U Jeníčka. Osnado. No, tak jsme u Náchoda. Jívka. Jívka. Janovice, Hodkovice. To tam je, no, někde. Takhle jako před, ještě před Teplickýma skalama. Já už vidím Jívku. Tak počkej. A teďka jsme ten... Penzion Jívka. Šimona Jívka. Penzion? Šiškovna. Dobře. A my jsme Jívce, ale já... Janovice, Hodkovice. Tak to bude někde ještě kolem. Pápenka. A nebo Chlívce. Taky jsme úplně někde jinde. Ne, tady budeme. Půjdem. Hele, Janovice. A Hodkovice. Je tady někde u Tyšerů. Co? No, budeme v těch Hodkovicích až, protože je to jako součást... Je to součást Jívky. Jeníčka. U Jeníčka. Kdeže? Nahoře, no. Možná. Někam to klikni zatím. Penzion pod lesem. A držpach. Tady jsou samý penzion. To je přímo u hlavní. No je. No. Těžko říct, třeba už zanikl. On teda nevypadá moc aktivně, když se na něj podíváme. Ševců. To už jsme v jiný vesnici. Jsme v Jívce. Jívce, no a my jsme v těch Hodkovicích. Tu nahoře. Kousek pod Kaštanem. Jo, není označený, fakt zanikl. A nemusí být zaniklej, prostě tam jenom není. Jo, to pojedem teďko v dubnu sem. Do této oblasti, tak možná pojedeme i do Jívky. No, my jsme ještě nebyli v několika městech, nebyli jsme a Držpachu. Polici. Ne, v Teplici. Teplici, ale z těch jako vesnic nahoře. Já jsem, ty jsi byla a já jsem jedný nebyl s tebou. Tady jsme nebyli, sem půjdem taky. Ne, v Teplicích jsme byli. To je jedno. Kutná Hora 3, Církvice 2. To by mohlo jí najít dobře. To by se dalo najít dobře. Církvice. Bočka na Církvice. No, rovně. Nové Dvory? To asi ne. Bočka na Církvice. Tak. Kuk. Severozápad. Severozápad. Takže někde tady. Kluci by to mohli být, no. Nebo tyhle. Dva kiláky do Církvic. To je ta kilák, ale tohle. Bucheř. A to by tam byla 337, co? Ne, tady ale je tady nevzal. Na tuhle tu stranu rybník vidět? Tady musí být. Ještě? Ne. Je tu potok. Škoda, že není vidět na čisto toho mostu, kde jsem dával tu pozici. Ne, nechám to na tobě. No, nemusí být vidět, víš. Jo, ono ještě takhle za barákama. Klidně mohlo být ono. Tak to byly, to jsi říkala ty. Ještě jiný, to jsi říkala ty Třebešice. A taky no, to není úplně zlý. Dneska jsme udržovali kolem 20 tisíc. Tak existují i horší výsledky na téhle mapě. Zdá, že máte štěstí. No ne, to je pro nás. Tak, tak jo, mějte se hezky. Naschle.